My sme sa spolu stretli za zaujímavých okolností a strávili sme spolu pár dní. Jsem průvodce v Amazonii, věnuju se lidem v rámci integrací rozšířených stavů vědomí. Jsem žák Stanislava Grofa. Aký je tvoj príbeh? V 11-12 letech měl první takový jako stav rozšířeného vědomí, toho chvilkového jako probuzení, jakoby záblesku osvícení, a osvícení, které mi nějak nezůstalo. Ale to vycházelo jenom z utrpení, z náročné rodinné situace v tu chvíli a já jsem se na chvíli dotkl úplně všeho. Už jsem neměl jenom víru v nějaký přesah, ale měl jsem zkušenost, že je něco kolem nás, s čím nemáme úplně kontakt. Jsem se začal věnovat léčitelství velice brzo a brzo mi začali říkat šaman. Skôr tá džungla chodila za tebou. I šamanismus mi přišel tak něco přirozeného a blízkého, že tomu, co dělají ti šamani, rozumím. Ne všechno potřebuje víc energie. Zánět nepotřebuje víc energie. Potřebuje vypustit horko vlastně a potřebuje méně energie a pozornosti. Jako zajímavý je v Amazonii. Tam původní obyvatelé vlastně jim nikdy nikdo nesmí říkat, co mají a co nemají dělat. Že tam probíhá taková výchova, nevýchova dětí, jo, občas někoho někdo sežere, ale i oni respektují autority. Ale že je někdo třeba dobrý léčitel, neznamená, že musí být nutně skvělým člověkem. Že je s ním příjemné být, co jsou často úplně nesnesitelní lidi. Aby člověk byl šaman, tak musí mít všechno vyřešené. To je úplná hloupost, nikdo nemá vyřešené všechno. A jestli to říká, tak buď je hodně dobrý a měli bychom se jeho držet, ale spíš je šarlatán. Od tohohle zážitku jsem měl v sobě takovou zkušenost, že život jako takový má nějaký smysl. Takže zdravím vás, čaute. A máme tu dnes zas ďalšieho veľmi šialeného a vzácneho hostia. Mne sa deje totiž to, že ja som začal podcast robiť s tým, že som odišiel zo Slovenska. A teraz vlastne za mnou chodia tí ľudia rôzni a niekedy proste naozaj žasnem, že ako sa dostanem cez aké miesta a ľudí k nejakým takýmto zaujímavým osobnostiam ako si ty. Takže predstavujem Ondreja Bahníka. Ahoj. My sme sa spolu stretli za zaujímavých okolností a strávili sme spolu pár dní teraz a vravím si, že poďme to vyskúšať, že či by si išiel na kameru, aby sme mohli dostať možno niečo zaujímavé. Ja ťa nechám asi na začiatku trochu predstaviť sa, aby sme sa priblížili k tomu, čo ďalej. Ahoj a dobrý den. Já se jmenuji Ondřej Bahník, jsem z Ostravska, věnuju se terapeutické praxi, věnuju se lidem v rámci integrací rozšířených stavů vědomí. Jsem průvodce v Amazonii, kde jezdím především za kmeny Inga a Kamca do oblasti kolumbijské Amazonie, do státu Putumayo, kde jezdím i do džungle, deštného lesa, i do hor. Zajímám se o změnu klimatu, o přírodu, o ekologii a ekologické vzdělávání. Ale taky oblast mého zájmu je vzdělávání v oblasti psychedeliky asistované psychoterapie a obecně oblast jako destigmatizace, jak psychedelik, ale i destigmatizace psychoterapie, destigmatizace psychiatrických onemocnění, se kterými se dá žít a spoustu z nás a lidí kolem nás se s nima potýká vlastně běžně, tak to jsou oblasti takového mého hlavního zájmu. Jsem žák Stanislava Grofa, takže se věnuju transpersonální psychologii, lidem psychospirituální krizi a jsem tam i holotropnímu dýchání. A to bych řekl, že je tak jako z těch důležitých věcí všechno. Je to široký záber, Áno. ale pritom vlastne je tam, stále sa to prepája s tým istým. A aký je tvoj príbeh? Ako si sa dostal až k napríklad Stanislavovi Grofovi alebo do Amazónie? Viem, že ty si študoval lesnícku fakultu, to znamená, že si mal blízko školu, blízko k bylinám a tým pádom sa ti tá príroda a tie možnosti všetkých tých rastlín otvorila. To byl právě zájem už od začátku, protože jsem se chtěl učit o bylinách vlastně. Já jsem nechtěl být myslivec, lesník nebo přímo jako ekolog. To mě původně až tak nelákalo, jako našel jsem si v tom vášeň a cestu a tak jako mi to strašně moc obohatilo v životě. Ale
Začalo to tak, že jsem v 11, 12 letech měl první takový jako stav rozšířeného vědomí, takového krátkodobého samádhy, takové hodně náročné, těžké, složitého situace. Samadhi, byl si Takového, nechci se zapletat do terminologie, která mi není úplně vlastní, ale snažím se uchopit do slov takového chvilkového jako probuzení, takové pocitu jako nirvány, takového jakoby záblesku osvícení, a osvícení, které mi nějak nezůstalo, ale takového spojení se všehomírem vlastně. Ale to vycházelo jenom z utrpení, prostě zrovna z náročné takové jako rodinné situace v tu chvíli, a já jsem se na chvíli dotkl úplně všeho a nějakého přesahu, jo, kdy tenhle ten zážitek víceméně začal jako formovat moji cestu. Ne absolutně, to nebylo tak, že by měl ten prožitek spojení se všeho, když ze slz smutku a bolesti se to změnilo na slzy pokory a štěstí, ale i tak jsem byl vlastně dítě a potom dospívající a dělal jsem všechno, co děti a dospívající dělají a tak. Akorát já už jsem neměl jenom víru v nějaký přesah, ale měl jsem zkušenost, že je něco jako kolem nás, čemu nemáme jako v běžné realitě, s čím nemáme úplně kontakt. Respektive já jsem nevěděl o tom, že s tím lidi mají kontakt, jo, nebo neměl jsem v rodině nebo kolem sebe nikoho, koho bych znal. Ale v té době jsem se začal zajímat trošku víc o ezoteriku obecně, trošku o byliny, trošku o kameny, trošku o takové ty bělochy upravené prostě esoterické nauky Dálného východu. Cvičil jsem ani kung fu, takže to mělo k sobě trošku blízko. Tak jsem se začal zajímat o auru, o čakry, o vlastně takovou tu úplně nejzákladnější ezoteriku. K tomu a postupně jsem se dostal k nějakému k základu nějakého hermetismu a takových místních starších nauk, jako hermetismus, alchymie, mě začalo zajímat vlastně, tak jsem se dostal k tomu, že i v našich krajinách jako byli a možná i jsou nějací mystici, kteří pokračují v takovém jako učení, jo, a přinejmenším dosáhli jako vyšší úrovně. Akorát, jak jsem říkal, tím, že jsem neznal nikoho a neznal jsem nikoho, kdo by znal někoho, kdo by se tomu věnoval, tak já jsem si myslel, že to všechno jsou lidi z knih, jo. Tak já jsem s nima žil příběhy z různých knih, že? A tak jsem se k tomu vztahoval a postupně jsem se učil o bylinách, o masážních technikách, o o práci s tělem vlastně. Tehdy jsem se hodně, jak jsem říkal, jak jsem cvičil kung fu, tak jsem se zajímal o to propojení těla a ducha vlastně. Vlastne spájal toho človeka s tým vonkajším, s tým vnútorným svetom. Tak. A jako začal jsem se víceméně učit léčitelství, jo, léčitelské nauky a cvičili jsme jako telepatii a psychokinezi s pár přáteli vlastně a takové jako základy esoterické, ale s takovým jako dětským nadšením, s nevědomím toho, kam to může jít, co to může dělat, jo. To znamená, že jsem se začal věnovat léčitelství velice brzo a brzo mi začali říkat kamarádi, spolužáci, nebo mě začali vodit za jejich tetičkama, maminkama, které měli problém buď zdravotní, nebo s pohybovým aparátem. A já jsem postupoval jako skrze jako masážní techniky, potom jsem lidem předepisoval byliny, ale skrze ty masážní techniky jsem se byl schopný nějakým způsobem navnímat na lidi, na jejich obtíže a snažil se nějak celostně jim poradit, pomoct v řešení jejich obtíží. Ale tím, že jsem byl jako kompletní samouk, bez nějaké supervize, tak jsem cestou i nasekal spoustu chyb, že? A postupně jsem musel nejenom se strašnou spoustu věcí u práce s lidmi jako naučit, ale postupně jsem se musel hlavně odnaučovat vlastně ty doktríny, naučené věci vlastně. Takže to byla jako obojí cesta.
A já jsem se nevěnoval jenom esoterice, jsem měl časem jako svoji práci, anebo svoje studia, jo, ale postupně se to tak jako vyvíjelo, že taková nějaké jako hledání pravdy a inspirace v tradičních systémech, jako byla, já nevím, Ayurveda, nebo jako v nějakých svých základech, bioenergetika, léčení přírodním magnetismem, léčení elektromagnetismem a takové ty základy jako mystických nauk vlastně. To mě vždycky inspirovalo, lákalo a postupně jsem šel hlouběji a hlouběji. No a vlastně na základě toho, čemu jsem se věnoval, mi lidé začali říkat šaman, jo, což byl zároveň posměšek, jo, ale zároveň přezdívka, jo, zároveň to mě vystihovalo nějak, ale zároveň to bylo jako takové výsměšné. Tak jak to ale jako bývá časté u lidí, kteří se věnují podobným věcem vlastně, že z ní mají lidé srandu, ale když někdo potřebuje pomoc, tak přijde a řekne si o pomoc. No. Tím, že mi lidé říkali šaman, tak jsem se začal zajímat to, co to ten šamanismus je. A vlastně zpětně viděno, tak už jsem ho dávno praktikoval. Jo, ale neopíral jsem se o žádnou nepřerušenou generační tradici, neměl jsem za sebou žádné přechodové rituály, vlastně neměl jsem žádnou jako indukovanou mystickou zkušenost, kromě té, o které jsem vyprávěl, která se spustila spontánně, aniž bych si to žádal. Takže vlastně k tomu všemu jsem se dostal až postupně, tak jako přirozeně, že se to vyvinulo, že se časem ke mně dostaly nějaké kontakty, já jsem začal navštěvovat některé lidi, zjistil jsem, že jsou Mexikánci, Peruánci, anebo naopak Sibiřané a a vlastně lidi z nějakých původních nauk, kteří jezdí do Evropy, anebo tady žijou dokonce, tak jsem je začal navštěvovat. Ještě dřív, než jsem začal trošku víc cestovat, než jsem narazil na Grofův transpersonální trénink, ještě dřív, než jsem poprvé odjel do Amazonie, tak vlastně jsem hledal tak nějak ve svém okolí a nacházel. Postupne tých ľudí z kníh si prišiel s nimi vlastne do kontaktu. S některými jo. A s většinou ne a jsem za to rád, protože ono je lepší si některé patrony nechat na takovém piedestalu, vlastně, než je potom třeba poznat pracovně nebo v osobním životě. Máš s tým nejakú, aby si povedal niečo, že vlastne, že prečo, alebo akú máš Ne, já to řeknu tak obecně, jo, že třeba takový jako zajímavý jev v východní Amazonii, jo, je, že tam původní obyvatelé, Indiáni třeba v Brazílii, ve státech Acre, Amazonas a dalších, vlastně jim nikdy nikdo nesmí říkat, co mají a co nemají dělat. Jo, oni jsou na to extrémně vysazení, oni mají extrémní jako takový jako důraz na osobní svobodu do té míry, že tam probíhá taková výchova, nevýchova dětí, jo, prostě občas někoho něco sežere, jo. A nebo když někdo někomu řekne, co má dělat, tak prostě ten člověk jako just to dělat nebude, jo, že mají jako tak, že jsou hodně orientovaní na svobodu. Ale i oni respektují autority, ale ve smyslu toho, že ne, když je někdo autorita, že je čamán, náčelník, lovec, porodní bába, vědomá, jako moudrá žena, nebo tak neznamená, že je autoritou ve všem. Ale je pro ty lidi autoritou v tom, v čem je dobrá. My máme takovou jako tendenci hledat dokonalé mistry a myslet si, že je možná nějaký dokonalý guru, dokonalá učitelka, dokonalá vědma, dokonalý šamán, já nevím prostě, jo, že vzhlížíme k těm autoritám jako k nějakým jako obecně nositelům všech dobrých hodnot. Ale že je někdo třeba dobrý léčitel, neznamená, že musí být nutně skvělým člověkem. Že je s ním příjemné být. To jsou často úplně nesnesitelní lidi. Jako, jo. Nebo že je někdo skvělý lovec a umí udělat nejlepší foukačky v Amazonii, neznamená, že by měl vést třeba kmen politicky. Jo? To znamená, že jsem narazil na tu Amazonii, prostě na ty lidi, konkrétně jako z džungle, z pralesa, že oni se inspirují a přijímají jako autoritu jenom lidi v tom, v čem jsou nejlepší, ale ne ve všem.
A my, když hledáme někoho, kdo nás bude učit jogu, nebo kung fu, nebo tai chi, nebo léčitelství, nebo bylinářství, tak se častokrát zklameme, že ti lidé jsou lidé a hledáme, a vlastně to opustíme a hledáme někoho lepšího. Jo? A takhle my jsme takový jako stěhovači. Pum, pum, pum. A nic se nenaučíme pořádně, že jdeme hodně po povrchu. Kdežto v té Amazonii chápu, že každý má svoje a vlastně neinspiruj se od někoho, kdo je dobrý léčitel nebo umí léčit, teda umí zpívat písně, které léčí, tak to neznamená, že se od něho budou učit vztahy nebo že od něho budou brát rady v tom, co jíst nebo já nevím, jak mají trávit svůj den nebo něco takového. Jo. Rozumiem. A takže se vrátkou dostávám k tomu, že já jsem si spoustu lidí, jak jsem říkal, jak jsem si musel spoustu věcí naučit, ale ještě mnohem víc věcí odnaučit, tak já jsem si ty různé lidi, autory dost zbožťoval. Jako hodně jsem k ním vzhlížel a potom jsem se v nich hodně klamal a taky jsem odcházel, jo. A měl jsem všechny ty konstrukty, aby člověk byl šaman, tak musí mít všechno vyřešené, jo. To je úplná hloupost, nikdo nemá vyřešené všechno. A jestli to říká, tak buď je hodně dobrý a měli bychom se jeho držet, ale spíš je šarlatán, tak spíš bychom si měli dávat pozor. To znamená, já jsem musel pustit strašně moc konstruktů, ať se můžu skutečně inspirovat tím, v čem jsou jako lidé dobří, inspirativní a tak, jo. Ať si ty lidi jako neromantizuju a naopak, když mají nějaké své lidské vlastnosti a každý, neříkám každý, ale spoustu lidí, které jsem poznal, kteří jsou v něčem úplně perfektní, tak mají, kde je to hodně velké světlo, tak tam je o to větší a delší stín v něčem. Jo? Každý má nějaké jako slabiny. To znamená, proto je lepší, když člověk si nechá tak trošku na pomyslném piedestalu a nepozná všechny své zdroje inspirace vlastně a může k ním tak trošku vzhlížet anebo k tomu dobrému, co dělají. Rozumiem. A to je jako v různých oblastech. To je i když má rád někdo nějaké kapely, tak když má jim dělat produkční doprovod, tak je přestane poslouchat častokrát. A tak je to ve všem. A ako si vravel o tom prvom, kým sa dostaneme ešte možno do tej Amazónie, o tom prvom stave rozšíreného vedomia, aké bol možno, že tvoj ďalší zážitok s tým, že si vravel, že OK, že už si do toho nejako šiel a vravel si, že toto ti rozšírilo to vedomie natoľko, že si už z toho vedel čerpať možno aj ďalej. Mhm. Vlastně tenhle zážitek mi dodal jako takovou naději, že existuje síla, která nás nějakým způsobem spojuje a která nás přesahuje. Jo? To znamená, od tohohle zážitku jsem měl v sobě takovou zkušenost, že je něco jako nad námi a že to vypadá, že život jako takový má nějaký smysl. Jo? Že to není jenom o té honičce za vzděláním a potom za prací a za vztahama a prostě honěním se za cíly, jo. A potom řešení těch následků z toho, že se furt honíme, jo. Že prostě nejsme jenom tady v tomhle tom prostě mechanickém světě, ale že je něco jako zatím, co do toho všeho přináší obrovské světlo, smysl a naději. Ne nutně, že to tady všechno řídí, ale že jako naděje, že vlastně je k čemu se jako obracet. Že všechny ty systémy, které na světě jsou mystické, náboženské, šamanské, prostě nějakých jako lidových, že vlastně víceméně míří nebo pojmenovávají něco, o čem jsem do té doby slyšel, ale potom jsem to zažil. Jo? Takže to mi dodalo takovou jako naději a kuriozitu poznat od toho trošičku víc, když to půjde. Jo? Samozřejmě člověk, když začíná a nemá supervizi, tak vlastně si myslí, že poznal hodně už. Jo?
a vlastně propadne takové iluzi a chodí to pravidelně, jako když už si člověk zase myslí, že už možná v něčem procitnul a potom vždycky dostane jako po zádech a zase se musí si navrátit k pokoře a zase se dál učit, proto nikdo není úplně vyřešený a vždycky je ještě na čem pracovat. Jo. Ale to, co mi potom vlastně Ťa možno dalo to na mě měnilo, toho, čo už teraz profesne, čomu sa jo. venuješ. To bylo vlastně ten nácvik těch léčitelských technik a ta diagnostika, protože já jsem zjistil, že když mi někdo řekne, že ho bolí sval, záda, něco, nebo že má nějaký zdravotní problém, tak se svolením osob jsem se jí začal dotýkat prostě a tak trošku je masírovat, ať už byl problém víceméně jako, jakýkoliv, jo. Začal jsem uvolňovat trošku tělo a v tu chvíli jsem se tak nějak sjednotil s tím člověkem a začal jsem na sobě cítit takové bloky, anebo naopak proudy energie, kde jí je moc, kde jí je málo. Měl jsem takové jako zjednodušené vidění a všechno jsem to vnímal na sobě. Jo? Takže častokrát, když jsem cvičil tím, nebo se věnoval už tomu léčitelství, tak vlastně když jsem je diagnostikoval, pracoval s těma lidma, tak jsem to začal řešit jako v sobě, to, co jsem cítil, a teprve potom u nich. Dneska už pracuju úplně jinými způsoby, ale tehdy jsem byl v uvozovkách dítě nebo teenager, jo, jakože nevěděl jsem o tom nic a díky tomu mi občas zůstal nějaký cizí orgán a potom já se s tím musel porovnávat 3 měsíce, jo, nebo někomu jsem věnoval příliš energie. Takže některým věcem je důležité nevěnovat tolik pozornosti, že jinak rostou. Ešte si nemal to čistenie vlastne asi tak nejak. Neměl jsem čištění a vlastně neměl jsem zpětnou vazbu a ještě jsem nechápal všechny ty principy, jak chodí. Takže ne všechno potřebuje víc energie. Zánět nepotřebuje víc energie. Zánět potřebuje vypustit horko vlastně a potřebuje méně energie a pozornosti. Ať nebují víc, jo. Takže to jsou všechno jako úplně jednoduché principy, vlastně, které jsem se časem učil a vlastně skrze to léčitelství, skrze nějaký pobyt v přírodě. V té době mě hodně inspirovalo to kung fu, skrze jako pravidelné cvičení. A jsem směřoval furt stejným způsobem, ale jako tehdy to bylo více v těle, jo? Více v mysli, více v těle. Dneska bych řekl, že jsem více v srdci, nebo se o to aspoň snažím, jo? Že víc jsem jako v prožitku a víc jsem jako odevzdáním té cestě, ať už ta cesta přinese cokoliv. Dneska bych řekl, že nejsem tak nějak závislý na nějakých konkrétních technikách nebo nenásleduji nějakou konkrétní náboženskou cestu, ale vlastně ten přesah objevuju v přírodě, na ostrově, na sopce, v džungli vlastně a neinspiruju se jenom od duchovních mistrů, ale rád se pobavím s žebrákem, s bezdomovcem vlastně a jako Si otvorený tým. trošku jsem otevřenější, ale furt mám předsudky, ale snažím se s nima bojovat a otevřít se, ať jsem schopný se učit ze všeho, od všech prostě. Jasné. A cesta od Stanislava Grofa, aby sme možno sa dostali k tej džungli, tá cesta z tej psychoterapie alebo z týchto vecí do džungle. Ty si vravel na začiatku, aj my, ak sme sa rozprávali, že skôr tá džungla chodila za tebou. Že tí ľudia vlastne už začali vychádzať z tých džunglí a odozdávať tým bielým ľuďom a vlastne ich poznanie a ich pomoc. Ano. Takže... Ale to se děje už v době ještě před pádem železné opony se tady dostávali východní léčitelé, mystici, prostě pokračovali praxe bohování na Slovensku, v Čechách, v Polsku, jako tradičních léčitelských a věšteckých praxí, jo. Jenom o tom člověk moc neslyšel, jo, že se vidělo, že prostě Mexikánec pravidelně jezdí někam a tam žije Peruánec s českou ženou, jo, a vlastně, takže já jsem začal na to víceméně narážet a protože mi přišlo, že tehdy mi to přišlo, že není tolik lidí, kteří by se tomu věnovalo, tak nakonec se o sobě doslechli, dozvěděli, propojili a tak. Dneska už to vidím jinak, dneska jsem si vědom, že jsou lidi, kteří tady dlouho praktikují, už tehdy byly různé mystické léčitelské školy,
Jo, vlastně když jsem začínal, tak to už bylo v absolutním běhu, jo. Byly tady prostě dobré zásahy, dobré základy mystických škol Indie, mystických škol, vlastně buddhistické školy, jo, křesťanský mysticismus, základy súfí, prostě islámské mystické tradice a prostě byli tady čínští lékaři, co dělají čínskou medicínu, akupunkturu už vlastně ještě za komunismu, jo. Ale mně se to takhle pomalu otvíralo, jo. Skrze hudbu prostě, já jsem se hodně zajímal o sibiřský šamanismus, tak jsem navštívil víc šaman z Altaje, z Tuvy, jo, vlastně z té altajské oblasti, z Mongolska, kteří dělali hrmelní zpěv a vysvěcování jako ohňů stvoření, vysvěcování šamanských stromů, jo, a ten sibiřský šamanismus mi přišel tak něco jako hrozně přirozeného a blízkého, že jsem měl pocit, že tomu, co dělají ti šamani, rozumím. Nemám tolik spirituální síly, abych dělal to, co oni, ale rozumím tomu a je mi to vlastní to, co dělají, jak kdybych jsme byli na večeři, nebo jak kdyby jsme dělali cokoliv jiného, teď se dělá rituál a prostě přišlo mi to přirozené tehdy. Jo? Takže se mi postupně tak rozevíral ten svět a vlastně já jsem se dříve věnoval spíš tomu šamanismu, tomu léčitelství a tomu bylinářství a až potom jsem narazil na Stanislava Grofa, že se snaží jako vědecky to uchopit, jako to pojmenovat. Rozšířené stavy vědomí vlastně. Holotropní dýchání, ale jako ten potenciál rozšířených stavů vědomí pro psyché člověka v rámci řešení ne všech, ale některých i jako psychologických obtíží nebo psychiatrických diagnóz vlastně. A ta transpersonální psychologie je specifická v tom, že vlastně nebere spiritualitu jako něco takového zvláštního, odděleného od psyché člověka, ale bere to jako integrální součást, takže mystické stavy, přechodové rituály, jo, bere jako součást té cesty, té práce s psyché člověkem vlastně a nějakým způsobem to od toho neodděluje. Samozrejme tie integrácia tých stavov vedomia, ako si ty povedal, súvisí možno aj s niečím z tej džungle, alebo s tými rôznymi, povedzme, psychoaktívnymi látkami. V tej džungli možno ayahuasca je niečo, čo sa používa už asi dlhé storočia. A takže tým, že si chodil do džungle sa učiť od týchto ľudí, aký bol tvoj kontakt s týmto svetom? No, intenzivní právě, jo, ještě předtím, než jsem narazil nebo než jsem měl zkušenost jako amazonskou, tak jsem měl zkušenost na poušti s kaktusama, jo, posvátnýma a ještě předtím už jsem měl nějakové jako spontánní stavy, jako rozdýchání se. Ještě předtím, než jsem zažil holotropní dýchání, tak jak ho velice bezpečně vlastně uchopil, postavil Stanislav Grof, jeho manželka Kristýna Grofová a celá ta jako generace, která vytvořila ten koncept a to bezpečné prostředí kolem holotropního dýchání, tak už předtím jsem zažil různé stavy, bych to tak nazval, ztráty kontroly, jako překročení těch hranic vlastně. A postupně mě všechny moje zkušenosti inspirovaly a měl jsem zkušenost s postními technikami, takže jsem postoupil velké množství vision questů, hledání vize, 3 dny a 3 noci prostě v hoře, v lese, kdy člověk nejí, nespí a nepije a pláče pro vizi, jenom se modlí. A nesmí si vyřezávat klacek a nesmí hrát na hudební nástroj, nesmí si dělat jako entertainment, jako zábavu si tvořit, jo. A skrze utrpení se dostane ke své podstatě. Takže mě vlastně inspirovaly tyhle ty postní techniky a vlastně, když pracuju s lidma, když za mnou chodí lidé, kteří mají náročné zkušenosti, se kterými si neví rady, jo, protože to zatřese vlastně s jejich světonázorem, vztahovostí, nebo dozví se o sobě, že vlastně skládají nějaký
svůj život a životní koncept na něčem, co není úplně pravda, jo, nebo co si mysleli, že mají jinak, na nějakých jako hodnotách spíš předaný, než jim vlastních, tak vlastně pracuju hodně díky té sebezkušenosti, jo, že jsem zažil spoustu z těch stavů, jo, spoustu těch věcí, co lidé prožívají a je pro ně náročné, tak nevychází z toho, že by zažili něco, co je nějakým způsobem pro ně toxické, nebo že by se jim úplně narušil koncept, že by jako ne každý jde tak hluboko, že by potom nebyl schopný fungovat v téhle společnosti. Jo? To třeba, na co narážejí, je nepochopení okolí, jo? Že nám chybí ten kmen, že nemáme tu rodinu, která by nám řekla, teď si prožíváš něco těžkého, ale my tě všichni podpoříme prostě. My se na tebe a tvoji rodinu teď složíme, dokud jsi v krizi. A ty nám vyprávějí ty příběhy, protože nás to bude spirituálně inspirovat všechny. Protože tvoje zkušenost není tvoje, ale je zkušenost nás všech. Jo. To znamená, ať už my jako facilitátoři, nebo ať už to dělají psychoterapeuté, nebo ať už to dělají lidé, kteří se věnují jako mystickému doprovázení lidí, tak nějak tak profesionálně nahrazují nebo nahrazujeme fungující rodinu a fungující společnost. Protože jako člověk si u nás musí zaplatit psychoterapeuta, psychologa, aby dostal bezpečný prostor, jak pracovat s citlivýma věcma. A to jsou věci, které třeba u původních kultur častokrát vůbec nejsou. Proto koncept integrace třeba po práci s těmi rostlinnými anebo jinými medicínami posvátnými a to nemusí být nutně medicíny. Jo? Jsou kmeny, kde se jenom tancuje až do tranzu a jsou kmeny, kde se skáče přes oheň, tak jak u nás přes vatry v rámci svátků vlastně. Jsou kmeny, kde se postí, jsou kmeny, kde se zakopávají do země, jo? Že vlastně kde jsou různé techniky, kde se člověk dostane k narušení hranic a díky tomu k kontaktu s tou hlubší realitou, jako rozšířenějším vědomím. A vlastně ten koncept té jako integrace, kdy je dost běložský, že my uděláme něco a měli bychom z toho něco získat vlastně, jo? A nějakým způsobem to začít používat do života. To je všechno správně, my bychom neměli jít ze zážitku do zážitku a jenom tak tím jako plynout, ono by se to nějak mělo podepsat na našem životě ideálně. A ideálně v dobrém. Ideálně v dobrém. Ne vždycky se to povede u každého. Ale jde o to, že ono to není reciproční třeba, jo? Že mít kontakt se svojí vlastní spirituální silou anebo s přesahem, tak to je něco dost tak samo o sobě, že člověk nemusí potom nutně měnit všechno, nebo že lidi občas říkají, ten člověk podstupuje tyhle praxe, ale vlastně nezměnil všechno, nenakvantoval si Ferrari, nemá hned funkční vztahy, nevyřešil všechny svoje problémy za 2 týdny, jo, a tak. To je samozřejmě iluze. Někdy kontakt se spirituální zkušeností, kdy člověk jako se dotkne pocitu, že ví, co je smysl života, že to je žít život a prostě se ho snaží žít, jak to zrovna jde, je dost samo o sobě. No a my v profesionálních praxích terapeutických, psychoterapeutických, mystických, integračních a facilitátorských nahrazujeme funkční rodinu a funkční komunitu. Prostě, jo, že kde v Amazonii je to tak, že oni takové nějakému stavu psychospirituální krize nebo takové jako náročnější integrace něčeho, jedno jestli se to spustí samo, práce s medicínou, to, že někomu šaman zaspívá a prostě člověk z toho 14 dní blbě vidí, prostě, protože se něco spustí, tak vlastně řeší komunitně. Složí se na jídlo, prostě postarají se o zodpovědnost, prostě bratři, sestry a sousedí se postarají o naše manželky a naše děti, jo. Přijde babka a řekne, vedeš si dobře, musíš okopávat kukuřici prostě, moc nad tím nepřemýšlej, nebudeme o tom mluvit, jenom kopej kukuřici. A jak ona vyroste a jak sklidíš klasy,
tak už budeš vědět. Jo, dej si čas. Prostě nemluv o tom příliš. My bychom furt mluvili a vyprávěli a uvažovali. A už to Oni, mať vyriešené a tak, vlastne živíme ten problém. původní obyvatelé říkají, ne, musíš sázet semínka a počkat, až vzejdou. A potom už to bude jasné. A potom nám u ohně řekneš, ne co jsi zažil, ale co je gro toho, té zkušenosti. A to není tvoje zkušenost, to je naše zkušenost. Ty nám řekneš, co máme dělat vlastně. Co to učí tebe a nás všechny prostě. Jo, protože ty ses dotkl posvátna nebo něčeho, nebo skrz tebe jde bolest celé rodiny, jo. Musíme chvíli počkat a dají mu chatrč prostě, nebo mu postaví chatrč na boku, prostě vsi a člověk okopává čagru zahradu, sází kukuřici a čeká tak trošku, až to přejde a během 1 nebo 2 sklízní mají hodně naštípaného dřeva, mají hodně zasazených políček s bramborama a s kukuřicí. Jo, ten člověk se věnuje jako manuálním činnostem. Ale až potom, když je připravený, tak se postupně víc a víc vrací jako zpátky k rodině a my tady jenom se snažíme zalepit to prázdné místo. Nám neřekne babička, vedl jsi dobře, že jsi šel pít tu liánu, tvůj dědeček pil 5krát častěji než ty, už si dlouho nebyl. Je třeba alespoň jednou za rok vyčistit tělo, mysl a duši, prostě řekne babka. No. Teď to vůbec neřeš, dej si polévku a prostě džus pomeranče, všecko bude dobré. Yes. My když máme zážitek a když nevíme, kde máme ruky a nohy a když přijedeme z Amazonie a jsme vystřelení a vlastně nevíme teda, jestli ta práce v tom korporátu je to, co bychom měli bytostně dělat, tak když se podělíme s babičkou o to, tak se zbláznil, teďkom zavoláme psychiatra, hlavně o tom nikomu neříkej, prostě, že jsi v nějaké sektě, prostě, jo, a takhle, vlastně úplný opak. My se snažíme poskytnout lidem bezpečí a ne ty lidi nutně navést, ne je nutně jim jako něco předat, ale jenom jim vytvořit bezpečí a ti lidi se sami doléčí, zaintegrujou, vlastně vytěží. My jim ani nedáváme interpretace toho, co zažili. My je vyslechneme a dáváme jim bezpečné prostředí. A každý se už zotaví a jako zaintegruje sám v tom bezpečí, v té lásce prostě a v takové trpělivosti. Takže ideální stav by bylo, kdyby se nám podařilo tohle si zařídit v našich vztazích. Mezi přáteli, v rodinách, ve vztazích. Tak bychom nepotřebovali facilitátory, šamany, psychoterapeuty. Nebo možná jo, ale netolik, jo, že nemuseli bychom externalizovat jako, nebo prostě poptávat zvnějšku tolik služeb, protože bychom k sobě byli laskavější, trpělivější. A... To je, presne mám s tým túto skúsenosť, že nikdy ma to nenapadlo s týmto spôsobom, že tie problémy tých ľudí v tej Amazónii sú iné ako naše a riešia to iným spôsobom. To znamená, že nemajú nejaké problémy, čo máme my a to je tá pomoc vlastne k nám. A presne ja keď som mal, myslím, že na vysokej škole, teda viem presne, že na vysokej škole, keď som prechádzal nejakou depresiou, ktorá bola z alkoholu a z nejakých látok, tak si pamätám, že som absolútne cítil depersonalizáciu a dostala ma z toho práve práca. Že naozaj som sa sústredil, mal som možnosť tedy veľa pracovať a tou prácou som si prešiel a vlastne tú múdrosť potom ďalej som si vlastne zobral a takisto vnímam na ľuďoch teraz, že máš niečím problém, iba sa sústreď na tú prácu, nevenuj, sústreď sa na to, niečo tvor, niečo rob, niečo správ a vlastne ten pattern je ako kebyže podobný. Já bych tomu, ale můžu si dovolit to okomentovat? Samozřejmě. Já bych jenom řekl, že právě třeba úkolem terapeutů, psychoterapeutů a jako facilitátorů je najít nějakou, jako pomoc najít tomu člověku jako jeho přirozenost a ne všechny principy jsou přenosné. Kvůli tomu, že toto zafungovalo tobě, tak nedá se říct, že by to zafungovalo všem. Že jsou lidi, kteří nás navštěvují, kteří jsou v podobných obtížích, ale z toho, že věnují příliš pozornosti práci. Jo? A ne, že je
se skrze práci a disciplínu dostanou z Jasne. problémů, ale že se díky tomu dostanou do problémů, jo. Takže to je strašně individuální, to je první věc. A druhá věc, nesmíme si původní obyvatele moc romantizovat. Oni mají spoustu problémů, jako máme my, a některé ještě mnohem větší. Mnohem větší, jo, že třeba, já nevím, jako v některých oblastech víc než v jiných jsou úplně toxicky žárliví. Úplně šíleným způsobem, jo. Netrpí třeba tolik na OCD, na úzkostné poruchy, na deprese, jo. Ale když už má někdo depresi, tak jde do džungle, ať ho sežere džungle prostě, jo. To znamená prostě, oni se snaží nebýt jako tak velkou přítěží pro svůj kmen, protože oni si častokrát zvolí smrt, ať nejsou přítěží. Takže proto je tam častokrát méně lidí s různými obtížemi, protože když jejich obtíže přerostou určitou mez, tak oni se vydají prostě buď umrznout na ledovci, nebo do džungle, kde se žere džungle a utopit se do vody a podobně. Jo. To znamená, my si je nemůžeme romantizovat. Ale jsou věci, ve kterých se můžeme inspirovat. A ty věci, ve kterých se můžeme inspirovat, jsou tom, jako žitá spiritualita, jo. A že oni i přesto, že mají žitou spiritualitu, tak to jsou jako normálně lidi, kteří normálně buď chodí do práce, anebo chodí lovit, anebo prostě se věnují činnosti každodenní, nejsou nějací na obláčku, prostě, tak jak často zažíváme lidi, kteří mají psychedelický nebo spirituální bypass, že se nechcou věnovat ničemu jinému. Tam ne, tam šaman prostě od rána do večera prostě okopává zahrádku a chodí lovit opice fukačkou a prostě loví ryby a musí se uživit. A když někdo přijde na léčení, nebo když povede večer ceremonii, nebo když dělá přechodový rituál pro mladíky, ať mají spirituální sílu přežít život a ať se dospějou, tak se jenom umyjou, vezmou si své kulturní atributy, připraví se a dělají svoji spirituální práci, ale jsou to všechno normální lidi, jo. Takže můžeme se inspirovat tou žitou spiritualitou, která je úplně normální součástí každodenního života, a můžeme se inspirovat a ne napodobovat nutně, ale říkám, snažit se najít cestu k přechodovým rituálům. Protože nemáme přechodové rituály z dívky na ženu, z chlapce na muže, prostě budeme malé děti i pro 70leté rodiče, tak jsou i lidi, kteří už sami mají vnoučata, tak jsou ještě furt jako takové děti jejich, jo. Nepředáváme tu zodpovědnost, nejednáme prostě s našimi dětmi jako s dospělými lidmi, kteří jsou zodpovědní za svůj život, ale tak nějak jako vlastně jsme v té západní společnosti si sice hrajeme na strašně vyspělé a strašně kulturní a velice jsme vědečtí, ale jsme strašně infantilizovaní, jako furt jsme všichni v mobilu, včetně mě, prostě, jo, furt se za něčím honíme, prostě, a vlastně, i kdyby jsme sami sobě nedovolili dospět a přijmout plnou zodpovědnost za to, co se děje s náma a s celým světem. Jo? A já se domnívám, že tolik obtíží v rámci hledání se jako v práci, spoustu lidí třeba svoji cestu opírá na to, že by měli dělat, jako pracovat, něco, co naplní jejich duši. Ale kdo prostě v jobu našel naplnění jejich duše, jo? My máme job, máme práci, proto ať se uživíme, ne ať najdeme podstatu našeho života. Na to máme jinou praxi, jo? Takže lidi se to snaží najít v práci a mění různé práce, jo? Aby vyživili svoji duši, jo? Ale na to máme jiné praxe. Takže jako musíme posadit věci na své místa, musíme jako dospět. Já jsem dospěl až dost pozdě prostě a nasekal jsem spoustu chyb ve vztazích, v životě, protože to je to, co nám chybí. A myslím si, že nedostatek přechodových rituálů stojí za krizemi identity,
krizemi genderu vlastně, za jako razantním zhoršováním duševního zdraví u mladých, jako OCD, úzkostné poruchy obecně, jo, panické ataky, poruchy nálad, deprese a tak, to je něco, co hrozně roste. Přestože psychotických poruch, jako je schizofrenie, porucha zbludy, je víceméně tabulkově v populaci furt stejně, ať se děje tady, co se děje, tak plus minus je to podobné. Ale u těchto věcí, jako jsou ty úzkosti, zažíváme skoro epidemii, nárůst. Myslím si, že ve chvíli, kdy budeme mít přechodové rituály, takže budou naše děti jako teenageři vyrůstat se spirituální zkušeností, že ví, co je to život a co je smyslem života, že smyslem života je žít život a skrze nevyprávění, to je důležité, ale skrze osobní zkušenost zažijou, kdo jsou, odkud jdou a kam kráčí a přijmou osobní zodpovědnost za všechno, co se tu děje, tak to může vyřešit spoustu obtíží, které máme nejenom my osobně, ale které máme jako v naší společnosti, řekněme západní společnosti. No, to nám může pomoci a to jsou ty věci, ve kterých se můžeme od původních obyvatel inspirovat, ale zase nemůžeme si je romantizovat a inspirovat se u nich ve všem, protože oni se spoustu věcí učí i od nás. Ako by sa dali, lebo samozrejme asi iniciačné rituály, tie prechodové rituály, ktoré fungujú v džungli, že človek skočí na liane, to len na hlavu a čakať si to prežije, ale Áno, nejakých kmeňov sa u nás samozrejme akože aplikovať nedajú. Ale akým spôsobom by možno ty si videl možnosť, či už pre chlapcov alebo dievčatá, tieto iniciačné veci nejak implementovať? Možno neviem, či je to úplne spojené vlastne s tvojou praxou, alebo ako pomáha možno aj tie rozšírené stavy vedomia pomocou psychoaktívnych vlastne aktivít alebo látok pomôcť k tomuto, alebo možno v neskoršom veku. Áno. Ale samozrejme, že tu asi nevymyslíme teraz školského systému niečo. Těch cest je mnoho a díky bohu za to, že je vícero cest. Jsou lidé, kteří se tomu věnují, takovému jako doprovodu mladých. Jo? Toto je integrální součást některých jako náboženství. Takový jako přechod ve takové jako vědomé zasvěcení se člena nějaké církve. Jako jo? Takže je to součást už některých náboženských skupin, náboženských společností nebo církví jako takových. Jo? To, že ti niekto dá ale oplátku v kostole, asi moc ťa vlastne neposunie, aj keď vlastne toto si myslím, aj niekde som to počul, že bol vlastne jeden z tých iniciačných rituálov. Len sa to zmenilo na... To jo, ale znám spoustu lidí, pro které to byl tak mystický zážitek a to, co popisovali tu zkušenost u tohoto, tak bych přirovnal k tomu, co já jsem zažil v těch 11, 12, co jsem popisoval. Zlaté světlo, od té doby je všechno úplně jinak, od té doby nemusím furt mluvit o své zkušenosti a pátrat, ale jenom vím a snažím se žít dobře. Jo, takže jsou lidé, kteří spousta jako lidí v církevních systémech jenom odehrávají prostě nějakou jako nápodobu té zkušenosti, ale někteří lidi tu mystickou zkušenost mají. My nepotřebujeme celou jako společnost, ať má mystickou zkušenost. Jsou tady zákony prostě, o kterých mluví především Rupert Sheldrake, jako je zákon morfické rezonance, kdy stačí, ať nějakou zkušenost má část populace a to změní společnost celou. Jo? Že je nějaké jako kritické množství prostě lidí. Já teď řeknu příklad, ale neber mě za slovo. Nemusí mít mystickou zkušenost prostě, já nevím, 10 milionů Čechů nebo tak, ale já si myslím, že když 10% populace bude mít buď mystickou zkušenost, anebo budou mít dobrou zkušenost s člověkem, který má nějakou svoji mystickou zkušenost, takže to tak tu společnost může jako změnit
že můžeme tak zachránit svět, jo. To neříkám, ať jako nutíme lidi, ne, až společnost bude připravená, ona se k tomu začne sama vyvíjet, jo. Když má ty možnosti a tu podporu a když se věci dělají dobře. Ale to znamená, že nemusí mít každý tu zkušenost, ale v tom kostele stačí, když u té oplatky má jeden ten člověk tu mystickou zkušenost. A já si myslím, že celou tu křesťanskou komunitu to velice ovlivní, jako ten její vývoj, to směřování vlastně, to její víru, to, že začnou společně kráčet a mají jako takové utvrzení v té jejich cestě. Jo? A těch cest je mnoho. Jsou postní techniky, jsou taneční techniky. Něco podobného se snaží udělat někdy skauti, jindy učitelé kung fu, wushu prostě a bojových systémů jako východních, jo, se snaží prostě udělat to přechodový rituál nejdřív z malého učně ve velkého učně, potom v bojovníka, potom v pomocníka učitele, potom v učitele mladých a potom v mistra, a potom mistra starých, jo, jakoby a vlastně je tam nějaký takový vývojový systém, který někdy víc a někdy míň v sobě obsahuje nějakou jako přechodovou zkušenost, uvozovka certifikaci a něco takového. Ale takže jsou tyto cesty. Někdo jde přes pusty, někdo jde dneska zafunguje třeba zkušenost pobytu ve tmě, což je jeden z přechodových rituálů, který se děje jak v buddhismu a v hinduismu, v Tibetu, v Nepálu, v Indii, v sibiřských jeskyních a chatrčích, tak stejně tak ve Střední Americe a v Kolumbii, v Santa Martě prostě. Je určité jako separační přechodové rituály. V Africe člověk jde s oštěpem sám a musí 3 dny a 3 noci a nesmí u toho umřít a musí přijít s úlovkem prostě. Takže těch cest je obrovské množství. My nutně nemusíme adoptovat do našeho kulturního kontextu a jako vykrást jiný konkrétní kontext a dopustit se kulturní apropriace a vzít si jenom něco, co nám vyhovuje a zbytek nechat, ani tomu nerozumět a začít to používat. To ne. Ale jsou nositelé prostě nějaké tradice, kdy my nemusíme být součástí té tradice, ale ten posvátný mechanismus funguje všem, i když nejsme z toho kmene, ale jsme lidé a máme lidskou zkušenost a je přenosný. Jo. Takže já bych řekl, jsou takové medicíny, takové zkušenosti a takové rituály, které jsou nepřenosné a slouží pro danou komunitu. A jsou takové, které jsou sdělitelné, kde oni nás zvou ke svým zkušenostem, kdy oni výjíždějí, ať předají svoji zkušenost, jo? Že říkají obyvatel kmene Hunikuj v Brazílii, že nastala nová éra. V rámci jejich kosmologie jsme ve věku dobrých myšlenek, jo? Tak se jmenuje tahle etapa lidstva, kdy oni si zapamatovali něco, co zbytek jako bílých lidí a spousty kmenů jako zapomnělo. Je to strašně důležité si vzpomenout, jinak my nepřežijeme a oni se musí aktualizovat a vyvinout a inspirovat u ostatních kmenů, jinak oni nepřežijou. To znamená, oni sdílí svoji tradici a učí se od ostatních tradic a v něčem jako upravují svoji tradici, protože dle jejich kosmologie oni nepřežijou a my nepřežijeme, když se navzájem neinspirujeme. A k tomu dochází. Jo, a jsou lidi, kteří dělají víc takové přechodové rituály a mají to víc jako stylem takové trošku psychologický coaching, víc jako firemní setkání, jo, nebo takový jako tu aktivitu, jo, profesionalizovanou a jiní víc jsou mystici a prostě máme náboženské systémy. Ono je to docela jedno, odkud to jde, si myslím, ale člověka si zavolá to, co je mu příjemnější, jo. Takže někdo jde víc tou jako cestou s těmi jako psychologii, jo, a někdo jde těmi mystickými zážitky a někdo jde skrze ten systém náboženství, který v tom má vyšlapané cestičky. Protože každé náboženství má i svoji mystickou linii.
Nejenom to, kde je to učení, kde se ty věci říkají a odehrávají po generace, jo, ale i svoji mystickou linku, kde mají takové praxe, takové modlitby, takové cesty, kde lidi prožijou věci, protože jsou připraveni. Nejenom to slyšet od kněze, kněžky, to slyšet a díky tomu se v tom inspirovat, ale mají cesty, jak to zažít jako člen vlastně. Jo, a tak si myslím, že jako se nám otvírá mnoho cest a že každá rodina si časem najde něco a některé si nenajdou nic prostě a někoho to spíš povede určitým směrem. Myslím si, že když se necháme inspirovat a důvěřujeme tomu nějakému vedení vnitřnímu, že postupně se to bude samo vyvíjet a samo ukáže, že nemusíme zavést součást české tradice, krom Vánoc budou vision questy pro adolescenty, jo, hledání vize. A budeme všichni v ohrádce z tabáku 3 dny, 3 noci se modlit o vizi po potní chýši. To není nutné, jo. Důležité je, ať něco děláme prostě, ať každý prostě tak trošku snaží se něco udělat pro sebe a pro svět prostě. A těch inspirací je mnoho a ono si to samo jako najde cestu a od pradávna, třeba v Čechách, na Slovensku, tak jsme taková křižovatka cest a vlivů, prostě helenistických, jako románských, jo, římských, prostě pod vlivem vlastně naše civilizace vznikla pod vlivem jak abrahamovských učení, jako židovské mystiky, křesťanské mystiky i islámské mystiky od spoda, tak stejně tak helenistických vlivů, prostě vycházející z eleuzínských mysterií a dalších jako řeckých a románských nauk prostě a germánských a keltských a vlastně my jsme taková kombinace všeho, jo. A to tak vždycky bylo. Vždycky kdo někam přišel, tak tam zasil určité semínka a všechny civilizace se takhle postupně jako vyvíjejí a navzájem inspirují a díky tomu jsou živé. Vždycky, když něco zkostnatělo, tak se to zlomilo prostě. Jasné. V dnešnej dobe už človek nemusí ísť do Amazónie, aby zažil možno nejaký spirituálny zážitok so šamanmi. Viem, že aj v Čechách vy to máte viacej už klinický, alebo respektíve ten priestor už držia tí ľudia bezpeční, že vlastne sú experimenty s psychedelikami už v Čechách vlastne viacej držané v tom bezpečnom prostredí. A viem, že ty máš isté funkcie vlastne v týchto štruktúrach, v tom štáte, alebo respektíve v tých asociáciách. Takhle to úplně není. OK. Jo, že za prvé řeknu, že vlastně praxe, které jsou pro lidi v rámci osobnostního rozvoje a prevence, na což jsou třeba tyhle látky a tyhle cesty nejlepší, oni nejsou nejlepší na léčení obtíží. Oni jsou jako nejlepší na jejich prevenci. Jo? A na tu prevenci jsou zakázané. Takže postupně se mění zákony a vznikl jako obor, který je součást medicíny, jako psychedeliky asistovaná psychoterapeutická praxe. Není to rituál prostě, v tom smyslu je to spíš jako kontinuální psychoterapie a ta psychoterapie je jenom posílená o zážitek rozšířeného stavu vědomí, který je indukovaný něčím. Jo? Takže neprobíhají moc jako experimenty, ale už probíhá regulérní léčba a probíhají některé vědecké studie. Jo? Léčba probíhá s ketaminem a vlastně od 1.1. máme mít nějakým způsobem se má stát dostupnou léčba s lékařským psilocybínem, jo, za aktivní látkou z houbiček. Plus se dělají nebo ne experimenty, ale vědecké studie, práce s LSD, tak jak za 60. letech se pokračuje v tom, s 5-meo-DMT, UFO? to je jeden z těch tryptamínů, ten bezpečnějších tryptamínů vlastně, který jsou částí toho komplexu, který je i pro puše kolorádské Bufo alvarius. A hodně studií je při práci s MDMA, což je původně extáze, původně látka z manželských poraden.
jo, která se z manželských poraden dostala mezi lidi a k hippies a potom to celé zakázali. A my teď zrovna dokončujeme film, který se jmenuje Historie budoucnosti, o právě těch kořenech psychedelické praxe ve světě a v národech, o historii, o současnosti, o válce proti drogám a o potenciálu do budoucnosti. Jo? S tím, že to, že se vlastně ten sektor postupně ale dostává do lékařského systému, je úžasné a přinese to obrovskou úlevu u lidí. U PTSD, posttraumatický stresový syndrom vlastně, u farmakorezistentních depresí, u úzkostných stavů je možno, aby lidé podstoupili nyní ketaminem asistovanou psychoterapii. Jo? Ale musí být ten člověk už rezistentní na léčbu. Musí mít zkušenosti léta s psychofarmaky. Nebo musí trpět léta v psychoterapii, když mu ta psychoterapie nefunguje ani po letech, tak je akceptovaný tím systémem na lékařské procedury zahrnující i tuhle asistovanou terapii. To znamená, tohle je všechno skvělé a může to obrovsky posílit psychiatrii, která je teď nedostačivá, jo? Která nemá dost nástrojů pro léčbu spousty chorob, tak se vlastně psychiatrie vrací k těmhle starším nástrojům, které byly buď v 60. 70. letech jako testované, jo, anebo jsou to nástroje staré tisíce let, pradávné, doteďka funkční, ale třeba není to v rukou šamanů, knězů, facilitátorů, ale je to v rukou psychiatrů a následně třeba psychoterapeutů. Jo? To znamená, že má to obrovský potenciál a stejně jako to má potenciál, tak to má rizika a zase je to částečně kulturní apropriace. Protože lékaři se nutně neučí, tak jak šamani neprochází 15 až 20 až 25 let výcvikem, aby mohli dělat svoji práci, pohybovat se a jakoby navigovat ty mystické stavy. Jo? Ono to probíhá jenom jako člověk má hudební doprovod na sluchátkách nebo v hrané muzice, má psychoterapeutickou integrační praxi jako následnou, ale i jako přípravnou, i integrační a tak. Ale vlastně ten terapeut, ten psychiatr, ten neurolog, oni nemodulují tu sesi, nevedou člověka jako maják v rámci toho procesu. Takže vlastně není tam ta původní věda, která je za těmihle praxemi u původních národů. To znamená, na jednu stranu je úžasné, že tomuhle dochází a může to jako snížit utrpení strašně moc lidí. PTSD je jako farmakologicky častokrát neřešitelné. Úplně. Jako ti lidi častokrát si berou životy a trpí celé jejich rodiny. Vlastně to PTSD v úvozovkách je nakažlivé. Tím chci říct, že trpí vlastně celé jejich rodiny a všechny vztahy. Jako když někdo prožívá takovou míru utrpení, zkušeností z války, ze zranění, prostě ze zneužití a tak dále. Jo? To znamená, a my nemáme jiné nástroje a nemáme léky, které by na tohle fungovaly. Nebo fungují, ale jenom občas, jo? U určitého zlomku. To znamená, tady tohle otvírá velký potenciál, aby trpělo mnohem méně lidí. Ale kdyby jsme to používali tak, jak ty nástroje původně slouží, nenutně k léčení, ale k prevenci těm obtížím, tak by měli mnohem větší potenciál. Kdyby s nima mohli pracovat lidé, kteří s nima umí pracovat ve smyslu, že jsou k tomu desítky let školení, tak jak šamani jsou. Jo? Takže samozřejmě jsou to nástroje, které jsou krásné, mají velký potenciál, ale jsou taky nebezpečné a proto jsou takovým způsobem regulované a nedá se to teď pustit, protože to, co napadne lidi první, není tak půjdeme teď, když by to bylo legální, tak půjdeme za nejlepším šamanem tady z hory prostě a zajdeme za ním pořešit to, že jsme trošku v úzkosti a máme problém se spaním, tak než naše problémy lidi napadne
provozovat automaty, kde to budou prodávat před školami a před prostě drum and bassovými kluby, jo. Lidi napadne, že by to měli zkombinovat během chlastačky prostě v hospodě a dát na party prostě jiným lidem. Tohle 100 lidí napadne. A proto je to tak silně regulované a proto nějaká postupná změna a renesance bude ještě nějakou dobu trvat. A vieme ísť k tomu pôvodnému užívaniu alebo k tým pôvodným vlastne systémom, ako sa to robí, ako vlastne ten šamanizmus to prináša tomu bielému človeku a vlastne aká je potom tá integrácia, ako funguje už naozaj tá skúsenosť s týmto niečím. Tak to je strašně individuální, protože je něco jiného, když máme mystickou zkušenost na základě toho, že se dělá obětina a jako šamanský oheň jako u sibírské praxe od Čajakče, oheň stvořitel prostě, kde šaman zpívá až do tranzu a ten trans se přenáší na lidi, kdy účastníci nejdou do plného tranzu, ale vlastně zažívají tu sílu a prochází to i skrze ně. A je něco jiného, tradiční ayahuasková praxe v Peru, prostě, kde je člověk v dietě, v chatrči, v džungli. A něco jiného je praxe jako v Andských horách. A něco jiného je u tradice Bvity prostě v Africe, kde užívají i bogů, kde vlastně celé rodinné klany a vesnice používají i bogu a jsou v tranzu 36 hodin až 3 dny prostě a jedou tam bubny a všichni jsou obarveni na bílo a hrajou na harfy a bubnujou a je to jako obrovský bugr, který má jasně daný řád a strukturu, kterou oni následují generace. A my nemůžeme najít úplnou zkratku, my můžeme říct, že jako rozšířené stavy vědomí mají léčivý potenciál, pokud člověk nemá k ním kontraindikace, jo? Ale nemůžeme to všechno hodit do jednoho pytle. Jo? Ta zkušenost integrační je úplně jiná, když je člověk zavřený v té džungli, v té chatrči a potom má 14 dní, kdy pije určitý bylinný lektvar, když integruje tu ayahuaskovou zkušenost a 2krát denně za ním jde šaman a vlastně zpívá mu. Tak je to něco jiného než ty tradice, které, když člověk vypije z termosky kaktus a jde do hory vlastně na pouť a vrací se, až přestane být opilý vlastně z té medicíny a vrací se a vlastně měl by spíš o svém zážitku mlčet a ne ho sdílet s ostatními a jiné jsou víc sdílecí. A jsou takové cesty, které jsou víc jako terapeuticky uchopené, jo, a my to nemůžeme úplně paušalizovat, jo. Rozšířený stav vědomí má, ať už je indukovaný látkami, medicínami nebo něčím jiným, má velký potenciál a má svá rizika, ale nemůžeme to jednoduše hodit do stejného pytle, protože jsou takové medicíny, které jsou strašně silné a hrozně intenzivní, anebo takové šamanské praxe, které jsou intenzivní. Třeba práce tam do oblastí, kde jezdím já, práce s jahe, s kolumbijskou ayahuaskou a s místní medicínou jako šišaha, tak jsou tak intenzivní, že tam jde člověk jenom jednou za čas. Jednou za rok, jednou za 2 roky, jednou za 1/4 roku, protože je to strašně intenzivní. Jo? Takže ta praxe, i když je se stejnou medicínou, je jiná u kmene třeba Hunikuj, jo, v brazilské Amazonii, kde pijou trošičku jemnější medicínu a nepracují takovým léčitelským intenzivním způsobem, ale víc oslavují život a tančí u toho a zpívají u toho až do rána a hrajou na kytary a protancují včetně dětí a starců prostě a pije celá vesnice každou sobotu. Okay. Jo? Ale ta praxe není tak hlubinná, nedochází k úplně rozpuštění všeho, jo? Nejde se tak hluboko, ale za to se může jít pravidelně. To znamená, integrace téhle zkušenosti bude trošičku jiná než takové zkušenosti, kde dojde úplnému rozkladu a kde během ibogy i umřeme a jdeme do světa neživých, ať se přesuneme zase zpátky k živým a znovu se narodíme. Je to trošičku jako jinačí. A výhodou těchto praxí je, že k nám nepřichází jako
tam Bůh se přivezlo opium, tam Bůh se vyextrahovalo z posvátné rostliny z koky, která se používá jako ve formě mambe nebo ve formě listí jako medicína proto, ať má člověk víc síly, jasnější mysl, ať je člověk lepší v naslouchání druhým. K nám už se dostane kokain jako extrakt prostě, který boostruje ego a člověk není lepší v naslouchání druhých. Jo? Ale ty původní medicíny k nám přicházejí ve svém původním kontextu. Většinou je přináší někdo, kdo ví víc o té medicíně než ostatní, kteří ji pijou, který nějakým způsobem provází tu sesi, nejčastěji hudebně, někdy skrze léčitelské praxe. Jo, vlastně, že ty medicíny k nám nepřichází jako nástroj sám, ale přichází i s tím doprovodem. A jsou medicíny, které pro nás jako bělochy nejsou tak snadné pochopit, protože je to fakt silné, fakt velké, a jsou takové, u kterých je to snadnější. Jo? Už jenom proto, že vlastně po generace se s nima cestuje. Jo? To znamená, že dle mnoha teorií antropologických, archeologických, po Amazonii neroste třeba konkrétně ta ayahuasková liána přirozeně jako sama všude, ale je endemický relikt z údolí řeky Napo, pravděpodobně. A pravděpodobně i po celé Jižní Americe, prostě velká jako Evropa je, já nevím, jako roznesli lidi a konkrétně Inkové, protože to je kočovný národ. Jo? Takže nejstarší archeologický důkaz o užívání, pravděpodobně užívání ayahuasky, máme z pouště z údolí Nazca, prostě, kde byly neínské národy, z pouště, kde dojít do nejbližší džungle mohlo trvat 3 týdny až 3 měsíce pěší cesty, kde žili národy, které nebyly z džungle a nebyly ayahuaskové, takže z úplně jiného národa, z úplně jiné oblasti, z jiné jazykové skupiny, z nějakých lidí z pouště, máme nejstarší důkaz o pití medicíny z džungle. Čím chci říct, ty medicíny, oni cestujou. Oni vždycky cestovali. Jo? Dneska vlastně tradice práce s peyoty, s mexickým kaktusem, který roste na Virikútě, jako endemit, na jako takovém pouštním území, ne až tak velkém prostě, tak je integrální součástí kmenů, jako jsou Diné, Navahové, Lakotové, Oglálové ve střední části USA vlastně, kdy, já nevím, pěšky, jak dlouho vytrvala cesta, jako kolik měsíců, jo? A dneska je to integrální součást jejich víry a světonázoru, i když původně ten kaktus úplně jiné oblasti. Tím říkám, jsou medicíny, které jsou hodně vázané na své místo, ale jsou takové, které cestujou prostě. A cestují se svým designem a pomáhají tam, kde jsou třeba. Tudíž člověk musí být zároveň opatrný. Ideální je, když ho taková praxe vůbec volá, jo? Nemusí volat každého, ale nikdy by se člověk neměl nechat k tomu přemluvit. Prostě musí cítit volání zevnitř, tak aby se vydal za lidmi, kteří jsou bezpeční, důvěryhodní. Nejít. Častokrát lidé dělají chybu v tom, že jedou do Peru a někoho si tam najdou, však je tam spousta šamanů. Ale častokrát ti lidi narazí na šarlatány a tak vznikají ty špatné pověsti, které všichni známe. Jo? Takže všichni známe lidi, kterým tyhle praxe hodně pomohly, je zbavili životy. Tak známe spoustu lidí, u kterých se to třeba nepovedlo, především, že nenarazili na jako dobré lidi, takže jako když se člověk někam vydává, tak ať nedělá na sobě experimenty, bylo by lepší, ať jde do bezpečného prostředí, kde se ví, že se pracuje dlouho a dobře, kde o člověka bude postaráno. Nejenom, kde bude provedený sesí, ale kde bude provedený integrací. V místě, jako je v Amazonii, kde ty praxe nejenom, že jsou legální, ale je to součást jako kulturního dědictví, jo, toho místa, takže člověk si může úplně do toho uvolnit, jako jo, a být v bezpečí a cvrlíká tam džungle a zpívají prostě papoušci a opice řvou, jo, takže jako mít dobré prostředí pro svoji praxi. Ve chvíli, když se člověk necítí na
na takové jako cesty a spíš má psychické obtíže, tak spíš to probírat se svým psychoterapeutem a spíš jít tou cestou jako té klinické praxe, těmi psychedeliky doprovázené psychoterapeutické praxe, ale víceméně člověk musí jako postupovat zodpovědně, dobře se připravovat, protože lidé hodně mluví o těch sesích samotných, ale stejně jak sese je důležitá i příprava a stejně tak je důležitá i integrace. Bez jednoho nebo druhého nebo třetího je to o ničem úplně. Je to z toho rozprávania celého, že vlastne naozaj až tak o ten spirituálny zážitok pri týchto medicínach nejde, naozaj dôležitá tá integrácia. Je to tak, že vlastne to, čo ti to má dať, a ten zážitok, ako ho vieš implementovať do toho života a zlepšiť si ten život. Já bych to řekl ještě jinak v tom, že o ten mystický zážitek jde vždycky, Ano. jo, a je jedno, čím je indukovaný v úvozovkách, jo. To znamená, že lidé můžou podstupovat i praxe, které nejsou jako navozené psychedelicky a mají jako ten mystický zážitek, který je to podstatné jako v tom, jo, že takže já si myslím, že o ten mystický zážitek jde vždycky, jo. Když ho člověk ale podstoupí, a ještě to je důležitá věc. Všichni jsme docela jako se snažíme věnovat harm reduction, to znamená snižování rizik, jo. Ale ne vždycky jde dodržet dokonalou přípravu a dokonalou integraci, protože mystický zážitek a ty nejsilnější mystické zážitky, se kterými jsem se potkal, se lidem spouští spontánně. Jo? A nemusí to být v šamanské tradici, je to samo od sebe v rámci krize, v rámci nehody, v rámci úmrtí nějakého, v rámci přijde to samo od sebe úplně z ničeho nic, z nuly na 100 sedí a stane se to. Jo? Takže nevždycky jde doporučit bezpečné, doporučené, jako nějaké schéma prostě, jako spoustě lidem se to stane, aniž by si o to řekli. Jo? Ale když už se někdo k něčemu jako chystá, tak by se měl chystat dobře a věnovat i přípravě, měl by být bezpečnou sesi, dobrý set a setting, dobré vnitřní nastavení, dobré nastavení prostředí, měl by mít dobrou integraci. Jo? A integrace, stejně jako psychoterapie, má dva základní problémy. Strašně se podceňuje. Jsou orientovaní na sese a potom už jsou u lidí schopni používat posvátné medicíny víceméně jako party drug. Jo? Jenom jako jeden z prostředků zábavy, ale vlastně s tím nepracujou, nedělají nic prostě. Jo? A takže se to strašně jako častokrát podceňuje. A druhá věc je, že se to strašně přeceňuje. Jo? Že vlastně integrace počítá s tím, že jsou věci, které zakotvíme do našeho života, ale ne vždycky je co kotvit, někdy máme prostě mystický zážitek a není dobré o něm mluvit, jako. A spíš tím pádem, než psychoterapii, bychom se měli věnovat arteterapii a jako umělecké činnosti, jako a přenést to ze sebe, z těla, z pocitu, nejenom to ze sebe vymluvit, jo. Součástí některých tradic práce s posvátnými medicínami je to, že o tom zážitku se vůbec nemluví. Ale my to tady uchopujeme skrze třeba nějaký jako verbální, jo, jako psychoterapeutickou praxi. Součástí některých tradic je, že se o tom vůbec nemluví, a když si nevedeš dobře, tak tě čaman namasíruje a voláme a udělá ti takovou parní saunu v bylinách prostě a takhle s tebou pracuje. A říká ti, počkej, ty furt mluvíš o vizích, to je úplně jedno, co jsi viděl. Jestli tebe sežrala anakonda, nebo ty si sežral anakondu. Toto je jedno, pojďme se podívat na to, jak se chováš ke své ženě, jak se chováš k žebrákovi, jak se chováš k šamanovi z vesnici, pojďme se podívat, jak si vedeš v následujících dnech a týdnech prostě a jestli je třeba pokračovat nebo ne. Jo? Ale vůbec nemluv o tom, co jsi viděl, protože medicína je velká a je širá a říká ti spoustu pravdy a řekne ti spoustu nepravdy. To, co je důležité, je, jak ty se sebou a s tím a se životem a se svými vztahy nakládáš. To znamená, my někdy kombinujeme nekombinovatelné věci, jo, ale
já si myslím, že to není až takový problém, ale proto je třeba ty věci individualizovat. Protože ne každý si chce o svých zážitcích povídat, ale někdo potřebuje je uchopit v těle a cítit svoji hranici a proto existuje i třeba psychoterapie orientovaná na tělo. Jo, na tělo, takže jako biosyntéza, deep draining, body terapie, částečně si myslím pracují PBSP, Peso-Boyden psychoterapie, kdy vlastně tím vnitřním procesem pracují skrze práci s tělem hodně, jo. Ale někdy nám jako integrace poslouží sport, někdy prostě pobyt v přírodě, někdy povídání s rodinou prostě, že jo. Šaman vede ceremonii, ale šaman za tebou nechodí prostě 2krát denně si popovídat, jestli jsi viděl anakondy nebo kolibříky, nebo jestli jsi byl zrovna v pekle, nebo jestli jsi byl zrovna v nebi. Šaman ti řekne, to, co jsi viděl, neslouží k tomu, abys to pochopil, ale abys měl ten prožitek prostě. A to je učení, takhle to je. A to je všecko, jo. A ty potom prostě jíš banán s rodinou a to je integrace. A když se ho koupit do vodopádů a když to drncá, tak si najdeš psychoterapeuta nebo někoho, kdo tě doprovodí a tak dále. Takže my musíme k tomu jako přistupovat zodpovědně, ať je to smysluplné, ať to není jenom jako další zneužívání původních obyvatel, další zneužívání posvátných nástrojů. Ale ať je to k něčemu, a to je jako na nás. Ta zodpovědnost se z nás nepřenese ani na psychoterapeuta, ani na zdravotnický systém a v důsledku ani na ty šamany. My máme svoji zodpovědnost a my musíme vyhledat to, co my potřebujeme na základě toho, kdo jsme. Když jsme málomluvní, tak asi nepůjdeme do terapie, nějaké psychoanalýzy, do KBT terapie a nebudeme furt mluvit o našem zážitku. Musíme jít třeba víc do hloubky a pracovat s tím víc tělesně nebo procesově, jo? Jasné. A takhle prostě nezapomenout na to, kdo jsme a inspirovat se tam, odkud inspirace přichází. Ďakujem. Ja si myslím, že sme to aj nejako naplnili, že sme naozaj prešli tým balíčkom toho celého, čo sa dá. Je ešte niečo, čo by si chcel na záver možno, že doplniť, zdieľať, alebo nejako ľuďom... Jo. Já bych chtěl jenom moc poděkovat za pozvání, za důvěru. Chtěl bych tomu říci, že mě někdy mrzí, že třeba mluvím dlouze, nebo tak, ale jsou věci, o kterých je třeba trošičku víc jako promluvit a vysvětlit je, protože my používáme v té komunikaci jako zkratky a potom lidé to dobře nepochopí. Jo? A jsou věci, které se... například, jak jsem říkal, šamanský výcvik trvá 5, 10, 15 až 30 let prostě. Protože se musí ujistit, že lidi věci chápou dobře prostě, jo. A některé věci, když se člověk učí, tak potřebuje fakt roky. Takže jsem rád, že můžeme o věcech si trošku hloubkově promluvit, o jejich principech. A než se člověk někam vydá, tak musí si zajistit dobré prostředí, zjistit, jestli má dobrý čas, třeba nejenom pro sesi, ale pro integraci. Když se člověk vydá do nějakého jako rozširování vědomí třeba, tak prostě člověk by neměl to dělat, když je dáma těhotná, jo, když člověk 2 roky pracuje na spuštění firmy a nevěnuje se ničemu jinému, jo, člověk musí mít prostor na to, co dělá, takže bychom měli být zodpovědní, neptat se jenom, co můžou udělat pro nás medicíny, ale co my můžeme udělat pro medicíny, pro svět, pro lidi prostě. Brát to s větší trpělivostí, nejenom, že je spoustu lidí, kteří mají třeba náročnou zkušenost. Oni nepotřebují potom naši přísnost, oni potřebují naši laskavost, pochopení a trpělivost a vlastně cílem té práce s rozšířenými stavy vědomí obecně, tak cílem není to, ať žijeme proto, ať můžeme mít rozšířené stavy vědomí, ale jako občas to podstupujeme proto, ať máme o trošku lepší život. Jo? A tak když budeme o trošku víc chápat sami sebe a budeme trpělivější a laskavější, tak to může zachránit svět. Takže bych chtěl poděkovat za důvěru, za všechny lidi, kteří se věnují dobré praxi. A člověk nemusí nic užívat a nikam chodit nutně k tomu, aby byl laskavým člověkem. Takže prostě si vážím
všech a všeho a doufám, že to tady s náma všema dobře dopadne. Ďakujem. Díky moc. Ďakujem ešte raz. Díky, přijďte. Ďakujem aj vám a za akýkoľvek feedback opäť budeme vďační a vidíme sa opäť. Som zvedavý, koho mi zase ten vesmír prihrá. Takže majte sa pekne, čau. Naschledanou. Ahoj. Děkuji. Ďakujem.